Čau, tady Martin a určitě nějak nepřekvapí, že proto mám dneska zase Fear Street, tentokrát pod názvem 1978. Tahle část bezprostředně navazuje na první díl a jestli jsi na mém kanále poprvé, tak ti doporučuji video stopnout, podívat se nejdřív na první díl s pod názvem 1994 a až pak se vrátit zpátky. Jak už jsem totiž říkal, tenhle díl bezprostředně navazuje na jeho předchůdce a my dále budeme sledovat Deanu s Joshem, kteří pokračují ve svém pátrání, jak zastavit kletbu a jak zachránit celé město, včetně Sam ze jeho posednutí. Aby ale sourozenci mohli zachránit budoucnost, musí nejdřív pochopit minulost a proto se bude film, jak název napovídá, odehrávat v roce 1978. Jak je to ale možný, že by Deana s Joshem přišli na to, jak cestovat v čase? Že by vytvořili stroj času? Nebo třeba nějaký Sáriny kouzla? Pokud tě odpověď na nějakou z těch otázek aspoň trochu zajímá, tak se pohodlně usaď a poslouchej shrnutí. Film začíná přesně tam, kde jeho předchůdce skončil, akorát se hned nepřesouváme za Deanou s Joshem, ale představíme si jistou Bermanovou, která jako jediná přežila kontakt s čarodějnicí, jak ostatně četl Josh v tomhle článku. Bermanovou hraje Gillian Jacobsová, kterou možná stejně jako já znáš spíš jako Britu Perryovou ze seriálu Community. Nicméně Bermanovou střet s čarodějnicí dost poznamenal, což ostatně můžeme posoudit po letěle 40 000 budíků, který má v domě nastavený. Dále to, že jí večeře se skládá cigára, starých ořívaných těstovin a sklenicí džima. Má prostě už zažitou takovou svoji rutinu, nají se, nakrmí psa, všude pozamyká, trochu se cákne a jde spát. Dnešek je ale ničím trochu jiný, dneska se k ní snaží totiž někdo vloupat. Jistá dvojce, která se k ní vloupe tímhle kuchyňským oknem, který Mrs. Berman zapomněla pořádně zamknout. Nevadí, Bermanová je na to připravená, lupiče vtáhne dovnitř a my zjišťujeme, že je to Deana s Joshem. To se dalo celkem čekat, dvojice přijela za Bermanovou z toho důvodu, že oni jako o jediný vědí, že by mohla trochu tušit, co se tady děje a snad jim i pomoc. Ukážou jí svázanou sem v kufru a řeknou jí, že potřebují pomoc. Ne asi. Ta zpočátku dost váhá, vůbec jí nechce, až teda do té doby, než se prostě nechá přemluvit a najednou bum, už má Sam u sebe doma svázanou v koupelně. Aby naši sourozenci byli schopní z toho sem dostat a pomocí, tak musí nejdřív poznat a pochopit minulost a poslechnout si celý příběh, kterým se jim Bermanová chystá vyprávět. Ta spustí a my se přesouváme do roku 1978 za zařkou Ziggy, která zrovna utíká před něčím v lese. Utíká a utíká až najednou bum! No ty krávo, děcka na sebe byly v osmdesátkách docela ostrý. Skoro vyplou jí doženou i ostatní děcka, svážou ji u stromu a začnou ji šikanovat. Dozvídáme se, že všichni děcka jsou tady na táboře jménem Nightwing a dozvídáme se, že měla Ziggy údajně ukrást $10 týhle holce, Sheila. Ta jí nadává, že je posledná čarodějnicí a že, co se normálně s čarodějnicemi dělá, upalujou se. Sheila teda na to legit vytáhne z kapsy zapalovač a začne Ziggy prostě pálit. OK kámo, tyhle děcka jsou fakt hardcore. Naštěstí tohle ublížení na zdraví přijdou zastavit bratři Goodovi, Nick a Kurt, který jsou na tomhle táboře jejich vedoucími. Řeknou jim, ať to nechají a ať se rozejdou, načež tak všichni udělají. I Ziggy se teda sebere a vrací se do tábora Nightwing nechat si svoji ránu ošetřit. Jde za místní zdravotnicí jménem. Jaj, jakže to bylo to jméno? Slain. Jasný, Mary Laneová. Není ti to příjmení nějaký povědomí? Dozvídáme se, že ta zdravotnice je matka Ruby Laneový, a.k.a. vražitkyně z přitvou z prvního dílu. Kromě ní ale poznáváme i pár dalších postav, jako je třeba Ziggyina sestra Cindy. Cindy chodí s Tomem Slaterem, který je stejně jako ona na táboře jako vedoucí, lomeno jakoby na brigádě a společně musí mít tyhle hajzly a tuhle divnou červenou sračku, ať už je to cokoliv. Celkově je tenhle tábor pro děcka a všechny ostatní docela velká věc, jakož tam nejsou jen děcka ze Shadyvillu, ale i děcka ze Sunnyvale a tudíž i tady hraje velkou roli jejich rivalita. Všichni se proto snaží fakt na 100%, Cindy obzvlášť, protože jejím snem je dostat se z tohle prokletého města a ví, že bez tvrdý práce to nepůjde. Vidíme ji proto, jak s Tomem zrovna drhne podlahu, když za nimi do místnosti akorát přijde zdravotnice Mary Laneová. Tu vidíme, jak má nůž v ruce a jak akorát hustí něco do Tomyho, o tom, jak viděla jeho jméno vytesaný do kamene a o tom, že musí dneska večer zemřít. Sotva to dokřekne, tak po něm vystartuje, jenže Tommy jí pokus o vraždu blokne a naopak jí nokne od tenhle kus lavičky. Následně si pro Mary přijdou policajti, kteří z Tommyho popisu situace rovnou vymyslí i závěr. Že jí mrdlo jako její dceři. Bum, hotovo 20. My ale víme, že si paní Laneová vedla svůj čarodějnicí se zabývající research a spíš než její přeplo, to vypadá, že měla nějaký plán. Nicméně, pokus o vraždu je pokus o vraždu a paní Laneová se teď pobude chvíli v chládku.
Kdo by si měl taky pobejt ještě chvíli v chládku, je Sheila, která se zase vydala akorát šikanovat Ziggy a musím pochválit lidi zodpovědný za casting tohle filmu, protože mě Sheila a její debilní výraz úplně neskutečně vytáčí. O což právě víc musí určitě štvat i Ziggy a tak docela dává smysl, že je z toho všeho dost nevrlá. Možná až moc nevrlá, protože se s ní snaží bavit její ségra a získat od ní nějaké informace, jestli si na paní Lejnový nevšimla třeba nějakého zvláštního chování. Přece jen s ní Ziggy mluvila jako poslední a Cindy se prostě nechce věřit, že by jí fakt jednoduše jenom přeplo. Tudíž jako jediný vysvětlení zbývá, že byla skutečně posedlá čarodějnicí, jak se ostatně povídá i právě o její dceři. Tím si teď ale nebudeme trápit hlavičky, jelikož nás právě teď čeká na tábuře velká událost, a sice boj o vlajku mezi Shadyvillem a Sunnyvale. Sunnyvale v uvozovkách šéfuje právě Kurt a Shadyvill zase Tommy. Oba kluci mají takový pozbuzovací proslov, když najednou z ničeho nic Tommyho nějak rozbolí hlava. Z jeho zamyšlení ho dostane až Cindy, která ho poprosí, jestli by jí s něčem nepomohl. Mají pomoct v krásce do sesterny paní Lejnový, kde Cindy doufá, že by mohla najít něco, co by mohlo nějak objasnit ten její zkrat. Cindy tam najde tuhle poloprázdnou, neoznačenou tobolku s léky a taky hnedka napadne, že byla Mary prostě jenom světa. Tommy ale na druhou stranu najde tuhle knížku s čarodějnickými výjevy a tímhle znakem, čili ten se přikloní zase k trošku jiný teorii. Najednou ale na sesterně něco oba zaslechnou a dozví se, že tam nejsou sami. Spolu s nimi tam je ještě dvojice Artie a Becky, který zase přišli na sesternu hledat nějaký prášky. Víc než prášky, ale na moment zaujme čarodějnická knížka paní Lejnový, kde najdou i tuhle mapu kempu. Je na ní několik značek, jedna dokonce označuje místo, kde by údajně měl být hrob Sary Fearový, aka naší čarodějnice. Becky s Artiem teda změní plány a vydávají se na to místo. Zvědává na to i Cindy s Tommy, který si na sebe bere tuhle červenou kostkovanou bundu a vydávají se za nimi. Nevíš, odkud by mi ta bunda mohla být povědomá? No nic, nevadí, teď se přesouváme zase k Ziggy, která vymýšlí naši lupán pomsty s touhle barvou, kterou jsme ji ostatně viděli během desi brát. Přijde jí zkontrolovat sám budoucí šerif Nick Good, kterýho jsme už předtím viděli po Ziggy tak trošku pokukovat. Ten si je vědom toho, co jí Sheila všechno provedla a jaká to je svině, a tak namísto toho, aby jí napráskal nebo se jí to pokoušel rozmluvit, se jí rozhodne pomoct. Nyní ale zase zpátky k partě, která postupuje podle mapy dále sem, až objeví tuhle vykopanou díru. A tuhle, a tuhle, a tuce dalších. V té knížce se dočtou několika informací o čarodějnici, jako třeba, že si Sara usekla jednu svoji ruku, což bylo součástí kletby, díky který se jí povedlo proklít celé město. Dále se ještě dozvědějí, že jediný způsob, jak kletbu zlomit, je pozbít tu ruku se zbytkem těla. Proto jsou všude v lese vykopané ty díry. Mary se tu ruku snažila najít a vykopat. Bohužel asi neuspěla, ale ještě bych úplně nezoufal, možná bude něco v téhle chýši, kterou najdou nedaleko těch výkopů. Nebojácna Becky se dovnitř vydá jako první a zbylá trojice ji následuje. Tam dole najdou pár těhle svíček, nějaký sračky a jednu dál vinoucí se chodbu. Ještě bych měl asi zmínit jednu věc, co se tam stane, a sice, že Tommy začne vypadat, že mu není zrovna dvakrát dobře. Chvíli jsem si u tohle záběru myslel, že Tommyho hraje Robert Pattinson, který mi v jistých záběrech přijde Tommyho herci McCabe Slyovi dost podobnej. Každopádně si Tommyho chování nikdo další nevšimne a prozkoumávají chatku dál. Tam najdou tenhle kámen se stejnou značkou, která byla i v Merlíně čarodějnické knížce. Arnie si ale řekne, že to dál už nikam nevede, a tak odtamtud odchází pryč. Jenže ono to někam vede, Cindy objeví tuhle buchvíkem vedoucí cestu a něco dokonce objeví i Becky. Ta objeví tenhle gigakámen, na kterém jsou jména všech shadyvillských vrahů, teda až na jedno jméno. Holky se teda jdou za Tomem podívat, jestli je v pohodě, jenže asi není, jelikož najednou vstane, vezme sekeru a zamorduje s ní Arnieho, který se akorát chystal odejít pryč. Holky teda vezmou nohy na ramena, kolem Tommyho utíct nemůžou, a tak jako jediná možnost bývá ta alternativní cesta, kterou Cindy objevila. Společně převrhnou tuhle skříň a snaží se uprchnout pryč, jenže i tam je Tommy dostane. Cindy se ho podaří odkopnout pryč a asi bude mít dost narvaný nohy, jelikož po tom kopanci se začne cesta normálně celý ten tunílek bortit a Cindy s Becky tam jsou tak v téhle druhé místnosti pohřbeny. Tommy ten sesuv na druhé straně přežil, uvědomí si, že tady už nic nezmůže, a tak se vydává zpátky do kempu mezi ostatní táborníky. No a když mluvíme o ostatních tábornících, akorát mezi nimi probíhá zmíněná hra o vlajku, během který najednou Sheila dostane jistý psaníčko. Na tom se píše, ať přijde na záchody, že tam na ní bude čekat nějaký týpek jménem Will. Vůbec nevím, kdo to je, ale Sheila se asi bude líbit, jelikož přesně tam taky jde. Vstupuje dovnitř, kde na záchodě najde další psaníčko, ať se podívá nahoru. To udělá, jenže místo Villa tam najde tenhle belík švábu, který na ní Ziggy s Nickem schoděj, zamknou jí tam a utečou se schovat do téhle chatky. A schovaný by tam v ní měli radši zůstat, jako se už do kempu dostal z lesa Tommy.
Ten v další chatce najde tohle osamoceného šedivlského tlouštíka, který ho svojí sekrou úplně rozseká a přidá tak plus jedna na svůj kill count. Ještě dodám, že mezi tím, co se Tommy dostával z lesa zpátky do kempu, se stalo pár věcí. První bylo, že se Nikovi povedlo se Ziggy celkem zaskorovat a druhou věcí bylo, že Becky se Cindy si uvědomili, že ty chodby, ve kterých se ocitli, nejsou jen obyčejné chodby, ale že jsou rozvětvený stejně jako značka, kterou našli u Mary v pracovně. Oběma dojde, že ta značka je vlastně mapa a podle tý se taky budou orientovat. Chvíli chodbami prochází, až je nakonec jejich mapa dovede správně a oni objeví jejich střed. Tam jsou všude zdi pokrytý tohle jakousi černou sračkou a kdyby to náhodou nebylo dost divný, tak uprostřed najdou ještě tohle jakýsi bící cosi. Becky je k tomu nějakým způsobem přitahována, dojde až úplně k tomu a sáhne si na to, načež se jí v hlavě objeví výjevy všech šedivlských vrahů a krom toho začne vidět i jejich oběti. To jí vyděsí a Becky se dá na útěk pryč, jenže si přitom nějak blbě šlápne a vyvrtne si kotník, až ji úplně vyleze kos z nohy. Naštěstí pro ní tam ale hned na to najde Cindy, která jí normálně zamáčkne tu kost zpátky do nohy, čímž její zlomeninu jakž takž ošetří. Krom toho spolu mají tyhle dvě starý, nyní odcizený kamarádky takový zbližovací moment a ještě krom toho Cindy vymyslí, jak se odtamtud dostat pryč. Uvědomí si totiž, že všude okolo je ta červená sračka, kterou ráno drla na hajzle, a tudíž jí dojde, že už budou blízko kempu, ne-li přímo pod ním. No a když mluvíme o kempu, tam to taky není žádná sláva, ostatním táborníkům se už povedlo najít Tommyho práci a tak všem dojde, že jim po kempu lítá vrah, čili budou muset hru o vlajku předčasně zrušit. Iniciativy se chopí Nick Good, který nám ukáže, proč z něj v budoucnu udělali šerifa policie a všechna děcka, co zvládnul pozbírat, si dotí na jednom místě, a sice tady v téhle chatce. Řekne všem, ať tam zůstanou a že se ještě spolu s jedním dalším vedoucím, Garym, vydá na jí další. I Ziggy by Nika nejspíš poslechla a zůstala v chatce spolu s ostatníma, jen kdyby si neuvědomila, že zapomněla na šílu, která nejspíš furt bude zamčena na tom záchodě a tudíž jak na stříbrným podnose pro toho vraha. Rozhodne se proto teda neuposlechnout Nikův rozkaz a vydá se šílu osvobodit. Měla by lesem postupovat opatrně, přeci jen je tam jeden vraždící maniak. Ten má momentálně ale plný ruce práce, jelikož ho vidíme infiltrovat se do Kurtovy chatky, kde má Kurt zrovna návštěvu, kterou Tommy svojí sekrou bez milosti popraví. Upřímně fakt dobrý kill tohle. Tím Tommyho rampage ale ještě neskončila, jelikož se přesouváme k pár těmhle dětskám, kteří si situace venku nejsou vědomi a myslí si, že hra ještě stále pokračuje. Jedno z děcek dokonce zaslechne něco zvenku a jde se tam podívat, jenže namísto něj se vrátí právě Tommy, který našimi táborníky offscreen opět o něco posílí svůj kill count. My se ale přesouváme nyní zpátky za Ziggy, která konečně dojde za šílou na ty záchody. Odemkne, vleze dovnitř a šílu hledá, jenže ta není v úplně kamarádský náladě, spíš naopak a po Ziggy skočí. Začnou se prát, začnou padat dokonce i údery, jenže kritik zasadí až Ziggy a šílu svým direktem na chvíli uspí. Tuhle šarvátku zvenku zaslech Gary, což je ten vedoucí, který spolu s Nickem akorát hledá další táborníky. Gary ale není jediný, kdo to zaslech. Ještě to zpoza země zaslechne Cindy z Becky, který se ocitli přímo pod těma záchodama, co ráno mili, a dokonce se jim povede na sebe upozornit a jak Ziggy, tak i Gary si jich všimnou. Hodí jim tam dolů tenhle belík, s jehož pomocí se je snaží vytáhnout ven. Docela to jde, Becky už je tak v půli cesty, jenže najednou se od dveří objeví Tommy, který po dvojici máchne sekerou a Gary mu tak usekne hlavu. Ziggy teda belík pouští z rukou a utíká ze záchodů pryč. Utíká dál lesem, až narazí právě na Nika a společně s ním se schová. A myslím, že dost možná v té samé chatce, co předtím. Bohužel se jim ale nepovedlo schovat dostatečně rychle a Tommy je v té chatce najde. Vleze dovnitř a prochází místa, kde by mohla Ziggy s Nikem být, až to místo taky skutečně najde a vytáhne Ziggy za vlasy ven. Už by ji každou chvíli zabil a zasadil finální úder, jenže na poslední chvíli Nick odstrčí a namísto ní ten úder chytne on. Ziggy následně vezme nohy na ramena a utíká z chatky pryč, načež se Tommy vydá po ní a nechá Nicka bejt. Čarodějnice totiž proklala jenom Shadeville a právě proto jsme Tommyho viděli zabít jenom děcka ze Shadeville, ačkoliv tady v kempu jsou i děcka ze Sunnyvale. Ziggy utíká kempem pryč a snaží se najít pomoc, jenže to půjde asi těžko, vzhledem k tomu, že Kurt pobral všechny děti, co našel, plus děti z jídelny do autobusu a odváží je pryč do bezpečí. Dojde jí teda, že jí tady už nikdo nepomůže a vydá se schovat do jídelny, kde chce na Tommyho připravit past. V kempu teda ve finále zbývá už jenom Ziggy, Nick se zrakvenou nohou, teoreticky uspaná Sheila, Tommy a nakonec Cindy z Becky. No a co budou dělat Cindy z Becky, který se bez pomoci zvenku z téhle situace nedostanou? Becky se naštěstí ukáže jako taky celkem užitečný přidůstek do týmu a dojde jistý mapy, že by tady měl být vlastně ještě jeden východ, a sice ten, který by měl výjít přímo do jídelny. Cindy se tím směrem vydá a vzhledem k tomu, že spěchá zachránit svoji ségru, tak tam Becky nechá, že se pro ní prej pak vrátí. Cindy nakonec dojde na ono místo a objeví tuhle mříž, která je jako poslední věc odděluje od svobody.
pokusí se jí teda vylek presovat ven a kdyby náhodou chyběla motivace, tak by jí mohlo pomoct, že právě v té jídelně je i Ziggy a po chvíli do ní přijde i Tommy. Ten jí tam hledá a hledá tak dlouho, až se nakonec karty obrátí a ona najde jeho. Bodne ho nožem do hrudníku, jenže vzhledem k jeho nadpřirozený posedlý síle to s ním ani nehne. Naopak, on chytne Ziggy a chce ji uškrtit, načiž ta použije jako zbraň tenhle pytel od brambor, čímž vrahovi z Nightwing Campu dodá jeho ikonický look. Zase se dá na útěk pryč, jenže jí Tommy zase doběhne, už se jí snaží finishnout a zasadit poslední úder, jenže tomu přikazí Cindy, která se nakonec tý díry fakt dostala a svoji sestru na poslední chvíli zachránila. Tím tedy Tommy Slater, alias vrah z Nightwing Campu, umírá. Čili hotovo, ne? Zbývá už jenom doosvobodit Becky a to je všechno. Becky ale tak úplně asi nebude chtít osvobodit. Jí totiž došla ještě jedna věc, a sice, kde by asi tak mohla být ta useklá ruka Sáry Fírový. Becky ji najde, odplazí se stejným směrem jako Cindy, vyleze stejnou dírou a o svůj nález se s holkama podělí. Přečte z Marijnýho deníku tu pasáž o tom, jak by se ta kletba měla zrušit, a.k.a. se ta ruka pospí společně se zbytkem těla a k její štěstí se z toho stejného deníku i dočtou, kde je pospený to tělo. Čili už jen zbývá se tam vydat a tu ruku pospít. Tommy je mrtvý, když jim už nic nestojí v cestě a můžou projednou a provždy tu kletbu ukončit. Tak bohužel Ziggy tu ruku zakrvácí a vidí podobně jako v prvním díle samotnou Sáru. No a my už víme, co to znamená a co čeká toho, kdo zakrvácí Sáriny kosti. Jojo, máš naprostou pravdu, Sára začne z toho svýho jakoby orgánu spawnovat už zabitý vrahy a pošle je směrem za Ziggy. Čili děvčata už nemají moc času na zbyt a měli by sebou hodit a tu ruku co nejrychleji zakopat. Oni si ale bohužel neuvědomují, jak moc vlastně závodí s časem a tak má Becky takový menší proslov. To zabere nějaký čas, přesně tolik času, aby z těch Tommy chytit druhý dech a ohnat se po Becky sekerou, kterou ji zabije. Na to po něm nahned vystartuje Cindy, která ho praští lopatou do krku a tlačí na ní tak dlouho, až mu ji normálně usekne. Trochu se divím, že Becky vůbec v první řadě umřela, jelikož by jí Tommy měl jakoby ignorovat a fokusovat hlavně Ziggy. Taky pochybuju, že by na sobě Becky měla Ziggy jinou krev, nejspíš to byla prostě jen taková vedlejší vražda, jako byl například personál nemocnice v prvním díle. Naše děvčata si každopádně furt neuvědomují, co se na ně zrovna cítí a dojde jim to až v moment, kdy Ruby pomalu vyleze ze stejné díry jako Becky, až pak se dají na útěk pryč. Doběhnou na místo, začnou kopat a kopou, zatímco jsou holky obklíčovány Sárinými bývalými vrahy. Nakonec přece něco vykopou, tenhle kámen s nápisem Čarodějnice žije navždy. To znamená, že tohle možná byl Sáry hrob, ale už není a kosti jsou někde bůh ví kde, čili dneska asi kletbu nezastaví a holky se dají na útěk pryč. Jak jsem ale říkal, jsou obklíčeny a tak Cindy domine Nightwing, přemůže jí a zabodne jí jeho sekru několikrát do těla, čímž jí zabijí. O nic líp nedopadne ani Ziggy, kterou chytne myslím, že mlíkař a taky několikrát bodne něčím do těla. Obě sestry se teda vymění pár posledních slov a tady pod tím stromem společně umírají. My ale víme, že ten příběh přece musí někdo vyprávět a taky víme, že v táboře je ještě Nick Good, který tam Ziggy polomrtvou najde, oživí ji, přivolá záchranku a tím ji zachrání. Bohužel je to ale i tak naposledy, co se viděli, jelikož se na něj Ziggy neštval za to, že před policií lhal a řekl, že jí to udělal Tommy Slater, že se zbláznil a všechny pozabíjel on, i když dobře věděl, že to má na svědomí ta čarodějnice. Když chce být ale člověk šerif, tak by nebylo úplně dobrý, kdyby chodil po městě a vykládal příběh o čarodějnicích. Tím teda končí celý Ziggyin příběh a my se přesouváme do přítomnosti, respektive do roku 94, kde Dean s Joshem dojde, že vlastně našli Sářinu ruku. Povědí nyní už dospělý Ziggy o tom, že vědí, kde je Sáriny tělo a že tentokrát už doopravdy by to snad mohli ukončit a kletbu zlomit. Není teda čas ztrácet čas a Josh s Deanou se okamžitě vydejí na místo, kde je ten strom. Okolo něj se postavil ten obchodák z prvního dílu a sourozencům se tam tu ruku opravdu povede najít a vykopat. Na to sednou do auta a odjíždějí na místo, kde je pohřben zbytek těla. Dina vykope díru, předá ruku k tělu, myslí si, že je hotovo, jenže bum, tím to ještě nekončí, ještě nám chybí poslední střípek skládačky a Dina se vtěluje do 17. století do Sáry Fírový, abychom pochopili i její úhel pohledu. Na ten si ale budeš muset hochu chvíli počkat, jelikož to si pojíme až posledním, třetím pokračování příští pátek. Touhle scénou a tímhle cliffhangerem teď už film končí. The end. A musím říct, že tenhle díl mě fakt hodně bavil a oproti prvnímu dost příjemně překvapil. Trochu mi přijde, jako by se někdo z Netflixu podíval na moje připomínky v autru prvního dílu a podle toho natočil tenhle druhý díl. Odehrává se v 80. letech přesně jak jsem chtěl. Obecně v tomhle díle bylo o trošku víc góru, i když na můj vkus furt málo a dokonce jsme tentokrát mohli zahlídnout i nějaký to prsíčko. Film dokonce ubral i na romantice, za což jsem taky rád. Jo, nějaký scény tady byly, ale nezabíralo to moc času a přišlo mi, že se to sem hodí víc než do toho prvního dílu. Osobně jsem ale furt takový nespokojený s tím finálním zpracováním. Furt to na mě působí tak, jako by se ten film držel zpátky.
Chápu, že je to Netflix a že jde o to prostě mířit na co nejširší publikum, ale upřímně bych pro jednou zase rád viděl nějaký film, který se nesnaží držet zpátky za účelem výdělku. Troufám si říct, že by to totiž tomuhle filmu mohlo jenom pomoct a jako třídělná série se zajímavým nápadem to mohlo být něco naprosto výjimečného. Na druhou stranu to je spolu s ještě pomalým rozjezdem reálně asi jediná věc, kterou bych filmu vytknul. Možná si ještě rypnu trochu do Ziggy, kterou kdybych znal doopravdy, tak bych asi už musel dát pecku na ksicht, potom jim neustálem stěžování si na to, že Shadyville je na hovno a že jsou všichni prokletí. Tak jako tak, mě to ale bavilo o dost víc než první díl, byla nám víc představena čarodějnice a způsoby, jak si ji kletbou naložit. Všichni herci se mi taky líbili, Roberta Pattinsona bych možná jako Tommyho viděl radši, ale McCabe Slipe toho posledního vrha stvárnil taky na výbornou. Po zkouknutí filmu jsem dostal náladu se pustit Sleepaway Camp nebo Never Hike Alone, jelikož mě tohle prostředí ve filmech prostě hrozně baví. Moc se teda těším na poslední třetí díl a doufám, že když se mu nepovede laťku zvýšit, tak se mu ji povede aspoň udržet. Myslím si teda, že si tenhle film zaslouží 80%. No a co na film říkáš ty? Souhlasíš s mým hodnocením? Dej mi vědět do komentářů a my se slyšíme zase příští pátek u poslední sérii zakončující epizody. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!